Ukončete prosím rybní stupanásu, dveře se zavírají. Příští stanice Nové Budovice. Ukončete prosím rybní stupanásu, dveře se zavírají. Příští stanice Smíchovské nádraží. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavřou. Příští stanice, nádraží Kolešovice. Vítáme vás na palubě historické třívozové soupravy typu EČS. Než zahájíme zvláštní jízdu tohoto vlaku na lince C, pojďme se krátce seznámit s jeho minulostí. V roce 1967 tehdejší československá vláda uvážlivě přehodnotila koncepci již zahájené výstavby pražské podzemní dráhy, a to z původní podpovrchové tramvaje na technologii klasického metra. Pro zabezpečení vozového parku pro tento nový, rychle se rodící subsystém pražské hromadné dopravy byl původně vybrán tuzemský výrobce ČKD Tatra Smíchov. Ten také v rekordním čase úspěšně vyvinul a ve dvou prototypech i představil vlastní dvouvozovou rychlodrážní jednotku typu R1. Jejich zdárnou budoucnost však zhatilo ryze politické rozhodnutí o nákupu vozů ze Sovětského svazu. Technologicky vyspělé vozy R1. Nejenom návrat do depozitu. Jo, ty posuny, no. Jako jsem nebral. Ne, jako, nejvíc, co jsem oceňoval, bylo fakt suprový prostě zastavení automatiku. To bylo prostě, jak bych řekl, že asi neodsmítaný. A to, že si za tím tak dlouho neseděl, tak jako dobrý. Já se líbil osobně v jízdě nízkou rychlostí a přesazování vstupů. Mně se líbí, když jsi schopný tam vrazit vyšší stupeň. Ale není, to znamená, že to prostě máme tu další, tak je část, tak to tam náhodou, ten,
co? Stavili jsme na konci spojovací koleje mezi jedním Pešerov, Petrosu, Velenás, regulární kolej číslo 1, provoz AJ, Kačerov a dále směr Lechňany, Grás a Zdělovická. Teďka čekáme na soubravu, která pojede první na Kostil a jak jsme projede, tak za ní jsme tady nimi jako následníce na ně, kde máme ty vlákové třeba dávy. Však až pojedeme zpátky, tak já potom budu mezi vás a můžeme... Stará, ne, všechny starý jsou, to jsme my. Oni to si klidně do toho fouknili. Zatrup si. Stanice Kačerov. Příští stanice Budějovická. Stanice Gotwaldova. Zastavili jsme na okamžik v autobusu mostu přes Nuselské údolí. Jak již bylo řečeno úvodem, most byl původně navržen pro provoz T3. Blížíme se ke stanici Florence, která při zahájení svého provozu byla 10 let konečnou stanicí. Celou tuto dobu se tzv. Obraty vlaků musely provádět už před stanicí, a to díky kolejovému křížení, které můžete vidět po levé straně ve směru jízdy. Stanice Sokolovská. Vlevo, ve směru jízdy, míníme koleje traťové spojky linky C s linkou B. Tato spojka je jednokolejná a proto také provozně obousměrná. Její dnešní využití je již pouze manipulační. Konečná stanice. Prosím, vystupte.
My ovšem vystupovat nebudeme, protože stanice nádraží Holešovice je přesně v polovině naší cesty zážitkové turistiky. Před cestou zpět do Dopakačerov ještě poodkryjeme další z míst, která jsou běžným cestujícím nepřístupná. Čeká nás totiž provedení obratu přes místní obratové koleje. Ty nám umožní úvratí přejet z první staniční koleje do druhé. Tak, teďka pojedeme na obratovou kolej. Ta vedlejší kolej, která je obsazena, tam stojí tzv. Strojní záloha, to je záložní souprava, která v případě potřeby nahrazuje běžné soupravy. A aby to bylo trošku zajímavější, tak kolega strojvedoucí nás rozjede a já vás zkusím zabrzdit. Silou vůle to nebude. A když se to nepodaří? Když se to nepodaří, tak to dopadne špatně, takže mi věřte. A znovu přijíždíme do Noselského mostu. Jehož délka je 485 metrů, šířka 26,5 metru a jeho průměrná výška činí 42,5 metru nad Noselským údolím. Pro úplnost se ještě sluší dodat, že most byl dokončen v roce 1973, i když v té době jen pro silniční provoz. Příští stanice Vyšehrad.